vale sapke. Zamínine koupíte. No řekněte, koupil byste zamín. Dáte si nemocka? Tak co, jak se ti hýbou šefty? Šefty se hýbou, ale nemůžu říct, že zrovna mě. Asi bych je měl prodávat dům od domu, že? Jo. Dům od domu? Ze šílec? Spací z Vyšně nebo co? Já jsem z Vyšně ještě v životě nespadl. A měl bys si vidět, že se v tomhle městě přitoukám už dva dny. A? Ne? Musíš si zvýšit reputaci u zákazníků. Reputaci? Co, nechám ti polovičku svýho zboží, co ty ne? Ale počkejte, pane Slater, něco vám ukážu, to jste ještě neviděl. To jste ještě nikdy neviděl. Ale uvidíme, hele. Počkejte. Ručičky. Tam je tleskají. To se bude prodávat, co?